Jo. Tak, čau, tady Dítek, opět místo 25 a my jsme Pašlačes. Čau! A dneska tady máme další video a budeme tady zkoušet tyhle extrémně toxic waste. Bombony. Jdeme na to? Jo. Do záběru. Okej. Jdi. Jdeme na to? Jo, tak počkej, já to dám tu. Jdi to do toho. Možná vidíte dobře, ale teď to, teď to bude žvát jak svině, protože tu je mikro. Počkej, já to. To dám, to tam bude čistý. Super. Radio impuls, ne, naladěné. Radio impuls, přesně. Takhle? Takhle to ne. Jak ta? Můžeš to rozbalit, pojď teď na kameru. Tady. Obal. To vysypej to klidně, pak to tam dáme zpátky. Obal celkem cool. Počkej, tady si můžem vzít jako chytce. Je to samé modré, ne? Dám si modré. Já chci banán a blueberry. Já si dávám. Banana blueberry. Můžu? Tak jo. Tak čekaj. Mám tu banana blueberry. Je to fruit flower. Dobře. Jsem pěkný angličkář, jo? Blueberry a banana. Jo. Banana. To je ten sliz úplně, ne? Tady. Úplně vytýkám. Úplně. Tady ty. Jo, lidi, jinak jsme dosáhli 100 odběratelů. Jo. A to je, je tohle speciál, nebo bude to speciál? No, vlastně ne. Bude, uvidíte ještě Jelly Beans a v Jelly Beans challenge uvidíte ještě unboxing, jak jsem to takže to bude speciál. No, jako ne. Já nevím, já to chceme něco zvlášť. Co to má? To fuck, já mám tady taky ten bomoc, co to já mám nahoře. Taky ten rovnej. Pes, krstejnej, takhle to. Já mám teda ananas nebo nějaké tropické ovoce. Tak jdu na to? Tak paď na kameru, aby na, mi nás viděli. Tam tam bude přichuděný moje příchod je úplně hnusná. Ten ananas není dobrý. Pojď. Dobrý den. To je pohoda jehla. To je pohoda jehla. Ananas byl hnusný. Já jsem si dal ještě jeden, ale no, to, dobře. To už nemůžem, každý den jeden, víš? To je dobré. Ale už to není dobré. Mám tam jeden ananas hnus. Ten ananas je hnus. To rostu sas, tak už to ani kdala, ale... Mám ještě jeden. Myslím, že se má dát jenom jeden den, ale... Máme jenom... Se hlbalení, ne? Pozitiv. Já si teď vezmu ten blueberry. Já si vezmu grape strawberry. Co to je? Co máš? Grape nebo jahoda. Ale to ještě tam... Já to ještě nedokou vzal. Já bych tady, jo, nechodil jde tam. Ale kamo, to bylo toxické, ty vole, já jsem mám za výbuchu rady asi... Ale chce, stupni ale 9. Víš, jak ty žvíkačky koupám vždycky, tak to není, ty žvíkačky jsou skoro stejné. Fakt? Jakože kyselost, víš? Ale musím se přiznat, že jsem čekal horší, že budu, že z toho vybuchnu. Tam co to je moje pleť, ty vole. To je moje pleť barvy. Moje pleť, ty vole. No jakože, co tak porovnáš, jako celkem ani ne.
Já mám teďko modrou, je to nějaký grab nebo... Sink? Ne. To je pohled? Pohled? Po... Nebude pohled. Mě to dělí na nebylo zase tak hrozně. To první bylo pro mě horší. Nebylo mě pro mě už toto. Takže to už bude konec videa, pokud se vám tohle video líbilo, co mají dát lidi? Like, odběr, to by bylo mne. Ale ještě, dívejte, tohle uvidíte příště, než vám ukážu. Vy to uvidíte příště? Pokračování příště. No to není pokračování, ne. Ale bude s náma i Rex. Ano. A co kdyby jsme si otevřeli a dali jeden? To je pohodě. Dáme si jeden. OK. Ale až to rozvětám a dokousám. To je pohodě, jo. Tam nemáme pití, ale žádný. Pak jde můžete. Takže budeme, teď budeme dosmrat na něco lepší. To byl grape, grab, jak se říká? Grape? Creeper. Já si chci udělat jenom kousek, já nechci co. Ten dělá. Dole. Pojď. Tohle bylo horší. To bude dost proložit než tohle. Já si dám hovna. Já si dám jenom hovna. Já jsem baralína. Já jsem baralína. Ty vole. Si dám hovna. Chceš hovna? Ne, zapomeň, dej mi nějaký dobrej. No, ty jaký dobrej? Tak já si dám hovna. Co tam má, co to všechno? Rotten egg. Fuj! Vyber mi nějaký dobrej. Vem tam... Nevím, jestli to jsou hovna nebo jako žitě. Tak, tak to chutná. Ale chutná to dobře. Aha, takže z kořice. Ne kořice, ne kořice. Tak to je kořice? Já ti vyberám. No ten egg to ne. To ani ne, kámo, mlíko a vajco, já se z toho pozvracím. Mám, minulém díle jsem, co jsi byl, nebyl ani minulý díl, ale prostě jsem se z toho mám podvěcel. Máme tu ještě, můžeš, špinavé nádobí, to je také hořké, spíš jak jídlo. Já chci dort, dej mi dort. No, takže aj špinavé nádobí. Do prsa. Ale to není zase tak strašné. Já jsem baralína. To smrdí. Kámo, to smrdí jak ty. Já sprl. Smrdí to jak, já nevím co. Já jsem baralína. Tohle. To je ono? Nedělá si mě prdolíme. Nedělám. Tutti frutti nebo to není, protože to by mělo... Daj mi tutti frutti. A co je to? Tohle je tutti frutti nebo smrdové ponožky. Voní to... Kousni, když budeš mít do nahoz... Piči. Vím to tak. No tak mi dej mi... Žrátky. No ne, kamo ne. Dej mi tutti frutti. Já jsem baralína. Můžu dát do toho obalu? Můžu dát do toho obalu? Co? No to pak nás nepůjde slyšet. Já nevím, kde je tutti frutti. To je jenom toto. Tak si... tak si dej toto. Ne, to je vajco. Není. Není to vajco, to je toto. To špinavé nádobí, to co ti spadlo. Je to tohle, není. Kámo, to vidím. Dívej se vajce, jo. Prosím, dej mi tu frutí. Já nevím, nevím. Tak daj mi tu frutí. Žádné tu nevidím už. Smrdí jak ponožky, tak takže. Tak můžeš jenom kousnout.
ponochy. Počkej, já ještě jednu zkusím. Tak dej mi takovou jednu. Já jsem malý. Mám zkusí? Co to je? Co to je? Ty víš, ne? Ne, nevím. Už ne, jak to mám? Fuj, já to mám v hubě, tak to. Dám ti toto. Zapomeň. To se radši zasvílim, abych tak to jel. Tak já si dám šušuňu. Hej, more, dej mi, dej mi. Tak dá. Já nevím, ty mi chceš. Co to je? Já si dám šušeň. Kamu to smrdí víc než to. Čuchni si k tomu. Ne, už jsem si k tomu čuchal. Tak zkus ještě. Počkej. Já zkusím z toho nějaké vyhrabat. A ty zvratky nebo vajíco, ale taky. Fakt. Co to to pičí je? Dead fish? Jo. Na tvá ryba. Ne, to je toto. To je opekaný marshmallow nebo boží. Ale víš, že nemáme pít. Drž kameru. Já jsem kousl už, ale ještě nepořádně. To není, to není to. Hruška. Jako, pojď to vysypáváš. Já jsem omylem to. Vlastně si tuhle. To je co? To je ploštice nebo marshmallow. To je kousy. Všechny tak smrdí. Já si jen kousnu a už bliju. Takže to uvidíte příště. Velký jelly bean. Budeme mít tady pití, kýbl nebudeme mít, my to plýváme na zem. Takže to je všechno a čau. To nebude příště. Čau. Bude. Čau. Ach jo. Čau.